Takže čau lidičky, lidi. Dneska je to videjko z toho, že vlastně si zahrajeme Minecraft tady ze smím na brácho, na prostě tady ten účet byl vlastně Vojtův a počkejte lidi, já tady jenom něco. A vlastně my jsme tady ten účet měli s Vojtou. Jde vidět, že tady jeho účet zrovna hraje. A on se jako vlastně a my zase zmizely všechny věci, už to tak štve. Tak prostě, my jsme s Vojtou postavili hrozně dobrý barák, protože on to v životě nehrál. A hraje daleko líp, než Mirda, který to hraje 3 roky. No jako asi daleko to nehraje líp, ale jako hraje to dobře, možná trošku líp. Jako tohle bych nečekal třeba od Vojty. Jako on to hraje na telefonu. On tady už je Vojta na posteli, jako já se s ním nemůžu bavit, protože on jde někde jinde v baráku. No, už tady stojí. Vojta, nehituj mě ty malej. Chudo. No, prostě je to jako OG Minecraft a jako, a já tady nic nemám. Já doufám, že mi Vojta něco dá, jako on ví, že to prostě u mě moc nefunguje. A jako, takže já nevím, jestli mi něco dá. Ale jako, mi dal to. Tak to jsem nečekal. To je teda hodnej. Teda, mně se líbí na Vojtovi to, že je vlastně hodnej, že si se mnou prostě může zahrát Minecraft. A je tamhle. Jako já možná potřebuji trošku kámen, než se tady natěžím. Nevím, proč je teďkom zrovna AFK, ale bere mi všechny kámen. Hej, Vojta. Můžeš mi hodit prosím ten kámen? Jako nějak bych to trošku ocenil, víš co? Nehituj mě, Vojta. No prostě Vojta, nevím. Jestli mi hodí kámen, tak bude Vojta moc hodnej. Jako já nechápu. Co? Tyjo, ten Vojta... Brau, jsi nějaký postižený. Neslyšíš mě, jde za rohem nebo něco? Ach jo. Jako... Nevím, kam Vojta zrovna jde. Je noc. Asi. Nebo jako Vojta, nevím, jestli je noc. Ale já teďkom mimochodem musím totiž udělat jako vlastně, jo, je noc, dobrý. Si vyspíme. Je to tak baví hrát prostě Minecraft s kámošema, to je prostě nejlepší. Jako ten, kdo říká, že je Minecraft špatná hra, tak je špatný. Minecraft je to nejlepší. Co to je? Ty vogo! On z toho vyletěl. Aha. No. Nechceme si moc povídat. Kamo. Potřebovalo mě ohnout. My si takhle poždufujeme vždycky, když potřebujeme místo. Jednou jsme se tak dokonce i zabili. Takže vlastně je to docela nebezpečný. Ale je super, že se takhle můžeme hitovat. Yes. Ale jako... já už tady asi hrát moc nebudu teďkom, protože... Mě se moc nechce, takže já se tady dám věci do česky, protože oni mi vždycky zmizí, když si toto.
Takže Vojta, tak zdar. Já to před tebou lívnu. Mě zajímá, co teď říká, jako. Co si teď myslí, jak. Já se půjdu zeptat. Počkejte, lidi. Jo. Zeptal jsem mi, proč jsem to odpojil, já jsem mu řekl na to, že se mi už nechce hrát, takže dobrý. Ale no, už taky asi nehraje, nebo já nevím. A už zase hraje. Zvláštní, že prostě no, už zase nehraje. Se možná musel kvůli něčemu podívat. No takže lidi, jestli se vám video líbilo, můžete na tomhle videu zanechat like, odběr a čau.